Když přicházíte něco prezentovat, přicházíte současně i vyjednávat. V kurzu 99 otázek investorů jsem připravil 99 otázek, na které se investoři nebo vaši obchodní partneři velice často zeptají. A můžu vám říct, že tento kurz připravil příležitost a otevřel dveře mnoha situacím, ať už mým mentees, nebo lidem z konzultací, nebo mě osobně. A to už nemusí být vyloženě na nějaké připravené schůzce, kde mám přijít něco prezentovat. Může to být i mimo řečí, kdy se mě třeba jen ze zájmu zeptají, a co vy takhle děláte. Potom se začnou doptávat na nějaké upřesňující otázky, které právě vedou k tomu, že pokud na ně odpovíte sebevědomě a dobře, tak může být biznis i na základě takového, řekněme, nevinného pokecu, třeba někde na konferenci. Jsem naprosto přesvědčen, že pokud začínáte podnikat nebo už podnikáte a chcete, aby se vám víc dařilo ve vašem podnikání, což na úrovni vyjednávání, sebeprezentace a hodnotové nabídky je to největší plus, co se můžete naučit, tak tento kurz vám otevře určitě oči a připraví vás na situace, u kterých byste třeba jen váhali, co na to říct. Budu se na vás těšit u dalšího kurzu.